Jedno z mých nejoblíbenějších aérek ve Warzone 2 je Custov 762, což je takovej Amax. Vyzkoušej můj build, který najdeš pode mnou, a pokud by tě zajímal tuning attachmentů a moje ostatní loadouty, klikni na moje bio a najdeš tam odkaz na moji stránku s loadouty. Down. Děkuju za pomoc. Je vpravo. Dostal trošku. Doufám, že teďko nepustí to C-čko. Čauky. Ona to je za tebou, ne? Tam... Jo, já vím. Je kámo. Jedet. Vej ty fucking nice. Dunk, ty vole. To je hrozně vítura. Já úplně, když je slyším kámo, tak mám normálně motivaci je zabít dřív, protože jsou úplně way too dunk hrozně.